Jsem ADHD a jazykové modely mi změnily život. Jak? ADHD člověk přemýšlí komplexně. Furt strašně moc myšlenek, věci najednou ve velkých celcích. Ale každý ve světě po vás chce jednoduchou větu, jednoduše to vysvětlit. Napiš to tady do testu, napiš to tady do zprávy, napiš to do e-mailu. Jenže jak ten velký obraz dostat do té jedné zprávy? Mám u sebe telefon, do telefonu to nadiktuju, nemusím nad tím přemýšlet, házím větu za větou, je to nesmyslný blok textu. Pak to vezmu a za 5 sekund mi to jazykový model přelouská tak, jak to potřebuju. Používejte nástroje, mějte se lépe, ADHD nemusí bolet, můžete být šťastní, když si uděláte svět podle sebe. Víc informací dole v odkazu, budu se na vás těšit. Ahoj.